3Dčkové hry prostě a tak dál. Problém je v tom, že vy tu hru si musíte koupit. Vy musíte jít do obchodu nebo koupit tu hru někde online a v podstatě nainstalovat si třeba 5 DVDček nějaké hry a tu hru si pak jakoby zahrát, jo. A nebo prostě si tu hru musíte nainstalovat nějakou konzoli, kterou musíte mít. Nicméně Flash je hodně populární právě na Facebooku. A na Facebooku spousta lidí hraje hry zdarma, dalo by se říct, v vozovkách. No. A co kdyby jste si mohli zahrát třeba hru typu Need for Speed na Facebooku? To bylo docela fajn, ne? Tak pojďme se podívat na jednu takovou hru. Loni v létě jsem se podílel na vývoji hry, která se jmenuje Max Racer. Doufám, že to naběhne. Je to jednička? To je na 4, jasně. Dobrý, 4, ne jednička. Tohle je 2, to je 4. Tak, a tuhletu hru jste se měli možnost zahrát v atriu vedle recepce. Kdo z vás si tu hru zahrál? Super. Jak se vám líbila? Super. Volám trošku pomalejc reagoval, no. To je právě potřeba se ještě ty drifty trošku naučit. Ale to dostanete pod kůži. Nicméně, u recepce máte volant, jo. Což je jako fajn, ale kolik z vás má doma volant, jo, reálně? Závěst, já jsem se tady tohle musel učit. Nicméně představte si, že byste tu hru chtěli třeba jako hrát a ta hra třeba běžela na nějakém billboardu nebo někde prostě na ulici nebo na nějaké plazmě, na třeba nějakém veletrhu. A jediný způsob, jak tu hru hrát, by byl mobilní telefon. Třeba tímhletím způsobem. Takže pomocí akcelerometru a peer-to-peer spojení z mého telefonu jsem schopný se propojit s tou hrou, která běží ve Flashi na tady tomhletom projektoru. A to je jenom jakoby jedna z mála